Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího videa a dneska tady máme zase něco vánočního a je to Grinch Obi. Ano, je to Obi, zase. Nebo takhle, zase se budu rozčilovat. A Grinch Obi a budem tam prý krást Vánoce, takže se na to zvědavá. Jo, a když tak hned jsem se všema, kriploidně běhám. No, máme najít klíč k těmhle těm dveřím. A bylo mi jako trochu jako prozrazeno, že prej to má být tady. Haha. Takže. Ale pšš, jo, nevíte to, že mi to někdo prásknul. Ok, jo. Jo, a prej by to mělo být podle toho, co teďka je v kinech, nebo co bude v kinech, já nevím, jestli to už je v kinech. Nevím, podle toho nového Grinche, co je ten kreslený, nebo animovaný, nebo chápete, ne. Takže je to podle toho novýho Grinche. Jo, to čistě budu nečtem. Prostě prej krademe Vánoce. No jsem teď trochu na to zvědavá, protože to Obi a Markétka a Obi nejsou kamarádi. Jasně. Ty stromy jsou hustý. Já mám brát jenom jeden? A to dávám kam? To dávám sem? Jo, fakt že jo, já tam dávám fakt vánoční dárky, to je hustý. Ne, on mi už někdo vzal. Jdem do jiný. Mám ho tady. Tak to je hustý. Že tyhle ty sáně jsou i u toho starého, nebo u toho staršího filmu, což mám strašně ráda, protože prostě to Grinch. Vím, že jsme se na něj koukali minulý rok ve škole, na informatice, jo. A všem se to líbilo. Jo, zbývá nám jich 9. Tady nic není? Škoda. Tady jdem do jiného baráku. Tady taky něco? Prej ne. A, ah, tady máme. Jo, oni tady chybí víc místností. Sakra. Hustý, to je fakt prostě jak ve filmu, že prostě kradem Vánoce. Ne, jinak v reálu bych je fakt nekradla, jo, když tak, abyste mi to nepsali. A, ah, Markéta bere Vánoce. Ne, neberu je. Tohle chci. Škoda, že ty dárky nemají i jinou barvu. Jenom červený se zlatým, to je trapný. Jo, pak jsme viděli tamhle na Sněhulákovi, ale tam nevím, jak se dostaneme, asi tam vyskočíme, typu. Oh, mám ho. Už mi chybí jenom 7. A, tamhle taky. 6. Oh, tamhle taky, na střeše, viděla jsem ho. Vidíte ho? Už tam byl vidět. A tamhle na střeše taky. Ale tam nevím, jak se dostanu. Haha, možná po té šnuře šlo by to. Nebo mám moc velkou fantazii. Mám moc velkou fantazii. Jo, ne, tak já tam vyskočím i odsaď. Tak super. 4, už mi chybí tím pádem jenom 3. Ale vůbec nevím, kde ty 3 najdu. No nic, jdem se prohlédnout. Jsem takhle dozadu. Já tam nemůžu, škoda. Jo, tady mám ještě jeden. Pff, bych ho neviděla. Tím pádem mi chybí už jenom 2. A typu, že budou třeba v tamhle tom baráku, protože tam jsem vůbec nebyla. Ne, vidím už je. Nebyla slepá, no. Teďka budete psát určitě něco ve stylu. Market, a tamhle je, a tamhle je. Nebojte, našla jsem je. Ještě tamhle na střeše. Celkem mě zajímá teďka, co bude dál. Protože máme poslední dárek. Máme poslední dárek. A co dál? Oh, jsme dál. Checkpoint. Jasný. Pff, tak to bylo jednoduchý. Jo, a včera. Fuj, včera na streamu. Jo, teďka se nesmím. Sakra, ono se to seká. Tady na tuhle stranu. Včera na streamu.
jeden klučina prej dělá na, nebo mě, Vendalimu, až myslím, že i Blzimu možná, dělá obíčko, tak jsem na něj zvědavá, protože doufám, že to bude něco jednoduchého, co zvládnu, a ne, že pak. Tak prej jsem ani ten první level nedala. Sakra, ono mě to nešlo? Sakra. Ale nedotkla jsem se. Aha, tak já musím vždycky okolo, jasný. Teďka jste nic neviděli, jo? Takže takhle okolo, jo, tady to vezmeme přes dárky. Tady to vezmeme zase odsaď. Fuj. Teďka to vezmeme tady. Zase tady přes dárky. Já v cajku obejdem, tady přes dárky. Ty skřítkové jsou dobrý. Jo, tady to vezmeme tudy. A tudy. Super. Ha, na potřetí pokud, teda na potřetí už to mám. Jasně mi, takže mi nesmíme chodit z tamtý strany i tudy mám jít, jo, tak dobrý. Sakra, teďka nevím, co jsem udělala. Asi jsem si něco otevřela, typu. Já můžu rozbít. Jo, jasný. A můžu i rozbít tyhle ty bedny. A je to cílený, nebo jako, má to nějaký důvod, asi na co. Jo, tudy můžem taky. Tak to se tam jdem podívat. Sice je to takový nereálný, že se tam zrovna vejdem, ale... další čudlík. Super, vrátíme se. Teďka nevím zase, co jsem otevřela, že jo? To je škoda. Ale to se dozvíme. To je jak nějaká... Má nějak detektivka. Už jsem na to přišla, to je jak detektivka. A teďka mám mít jako sem, jo? Prý ne. Sem mám mít. Jo, zase nějaká pošta, jasný. Já si otevřu i to. Rozbiju tohle. Čudlík. Jo, ale jsem ho neviděla. Jasně, dveře. Jasně, otvíráme dveře, ale jdeme ještě tamhle. Tak prej ne. Já myslím, že si tam dám taky nějakou obálku. Třeba příště. A tady to jde a tam to nešlo? Co? Checkpoint. Teďka mám mít jako takovouhle dálku. Joha, běžíme tak v cajku. Jsem myslela, že půjdu takovou dálku pomalu. Tam nemůžu, takže mám jenom běh. Jasný. Ta hudba je hustá. A to je fakt dobrá hudba. Jo, takže se nedivte, jestli budu jako dělat hlavou, jo. Jasně, já mám jít zatím, jo. Jo, chápu. Nešla jsem tudy náhodou už? Aha. Prej ne. Aha, já to udělala. Tohle mi nejde. to mají být stužky, jasný. Checkpoint. Jo, my tady máme i double jump, to je hustý. Jo, všimla jsem si to až teď, takže ticho. Aspoň, že mi to jednou došlo. I když déle, ale došlo, to je důležitý. Jo, teďka můžu jenom na dárky. S tím double jumpem je to dobrý. Takový jednoduchý. A nejdou. Market, ale na to si mohla šlapat. Nebudu to riskovat. Počkat, tak mám jí teďka. Kam mám jít teď? Proč mi to tam předtím jako nešlo? Mě to tam nechtělo, já vím. Jasně, takže já mám šlapanou na ty dárky. Příště. Dárku šup. Ta hudba je krásná. Já se tak těším na Vánoce, teda na ty prázdniny a na to jídlo. Já vím, říkám to furt, ale furt je to stejný. Jak
Nebo nemám šlapat na ty dárky? Aha. Aha. Pš, nebojte, přišla se na to. I když asi až po třetí, ale nevadí. Už jsem se, že jsem udělala něco špatně. Co? A co mám dělat teďka? Jo, tamhle. A jak mám jet? Jo, tak. No tak to je moc... Aha, a dobře, tak to jsem nečekala, že něco takového bude v obíčku, ale dobře. Jo, dobrý. Dobrý. Bože, tak tohle mě teda rozsekalo. To vidím možná i poprvé v obíčku, že jo? Prosím, dobrý. Ha, a poprvé dobře já. Co máme teďka? Je, no tak tady se rozsekám hodněkrát. To. Dobrý. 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 Co já tohle už dám? Už jsem myslela, že spadnu. To je blbý. Teďka jsem neviděla. Checkpoint. Je, no tak tohle tak. Tady si myslím, že budem dlouho, protože... Tohle skákat neumím. Vsedím se, že až budu skoro nahoře, tak spadnu. Tak jdem ještě jednou. Dobrý. Dobrý. Nic nevidíte? To tam má být, jo? Dobrý. No, myslím si, že tak asi až dělám dva pokusy a stále budu padat, tak už na to nebudu mít nervy. Dobrý, dobrý. Dobrý. Ježíš, to byl blbej nápad. Může za to Václav. Dobrý. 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 Uf, teďka spadnu. Ne, dobrý. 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 Poslední, prosím. Jo! Tak jo, nebudu to tak zase přehánit, že jo? Checkpoint. Počkej. Jo, teďka si tady svíhám a Vašek tamhle na mě kouká jako... Dělá si sradu. Vašku, menší dotaz. Co mám dělat teďka? Já nevím, já jsem tady, ale nic jiného mi to nedělá. No, to, co mi to udělá? Ty máš not a Mr. House, ty máš ke každému baráku přijít a dát jim dárek. Ty jsi nešla k žádnému, co? Ne. Tak se nediv. Když na začátek řekni jim to tam, že jsi kripl. Lidi, jdem se vrátit. Tady mám dávat dárky. Jinže... A jaký mám dávat dárky, když tady nic není? Václava. OK. Co? Vítí, jaký mám dávat dárek? Když tím přijdu, tak nic nedostanou. Už až na začátek. No vždyť jdu. Ale ona mě to vždycky vrátí na checkpoint. No, prej to nejenom končím, protože jsem to tak trochu rozbila. Nechci mi to dát dárky a nemůžu jim to dát, takže... třeba příště dostanu dárky, že jo? Máme příště Vánoce! Lidi, mějte si krásně a užijte si Vánoce. Ahoj!